Nazdárek lidičky, čaute. Je tady další video, jak jsem sliboval, zase uděláme něco se Zetorem. Sice jsem říkal, že bude dřevo, ale to ještě nebude. Musíme uklidit bordel, co jsme tady schrabali kolem baráku po zimě, tak to musíme odvést, takže jenom takový videjko zase se Zetorem. Takže se mějte, příjemnou zábavu, koukejte, sdílet, odebírat, díky moc. Jo, až takhle, jo. Dobrý. Jako pod tím listím, jo? Pěkně. Co je to za šmejda? Thank you.
Dáme levá 10. Tak jsem se normálně lehl, že si pojď tou károu. Pověš, chuligáne, pojďme. Nadá. Nadar! Co jsi ukazovala u té cesty? Jo. To by nebyla vesničanka, my by se něco domů nepřivezli. To je celý? Thank you.
Jinak skýni už nám raše, jo. Tak nějaká úroda bude. Tamhle jabloň taky. Taky, tak já jsem to nevoholil až tak hrozně. Úrodu ukážu potom. Tak lidi, já jsem se rozhodl, že postřílám tady ten živej plutek. Mě někdo ukradl elektrický nůžky. A nebo jsem je taky postivě schoval na podzim, že nemůžu najít. Našli se, byli u souseda. Úsměv a mávat. No, jak jsem to zastřihne. No, udělal jsem tu bordel. Ještě, že na to máme lidi. No, a to je celý z tohohle videa. Takže já vám děkuju za zhlédnutí, za odběr, za like. Napište si komentík, budu za to rád. No, a to je vše. Mějte se fajn. A já budu pokračovat. Teď bude fofr, takže se pojede dřevo, pojede se do lesa, pojede se s hráškem, uděláme testík příští víkend, v týdnu teda asi spíš bude tohle a dřevo, no, takže já se těším, mějte se fajn, ahoj.